My jsme tady četli poslední dopis z těch sedmi, které pán Ježíš nechal zapsat své církvi. Ale kdo je to církev? Ta se skládá z jedinců. To nejsme my, to jsem já. A Boží slovo to nemluví tak nějak jako k celku jenom, ale to mluví naprosto adresně a chce mluvit naprosto adresně k mému srdci a do mého života, protože i mně skrze Ducha Svatého byl svěřen nějaký dar, nějaká služba, něco, čím mě Pán Bůh právě začleňuje do toho svého těla. Někdy si lidé myslí, že když se nechají pokřtit, takže tím byli začleněni do těla Pána Ježíše. Ale Bible nás učí, že je to uplatňováním té služby a toho obdarování, které nám bylo dáno. Kraličtí to tam mají tak krásně vystižené, když říkají, po kloubích přisluhování jsme takhle držíme pohromadě. Advent. Já vím, že jsme jich už prožili XY ve svém životě. Na tento dopis jste slyšeli už určitě X kázání. Ale má osobní zkušenost, teď, kdy mohu sedět a poslouchat, já jsem za to Pánu Bohu obrovsky vděčný, tak někdy se přistihnu, že jako by to slovo šlo kolem mě. Jako kdyby se mě to netýkal. Tak potom si říkám, tak proč jsem přišel? Co tu hledáš, když nejsi připravený na to, že mé slovo přijde a bude konat to, proč jsem je poslal? Advent to je příprava. Na co? Na co je to příprava? Výborně. I hodně křesťanů si myslí, že je to příprava na Vánoce. Ale to je příprava na příchod Pána Ježíše Krista. A my žijeme v době, kdy Pán Ježíš řekl, já přijdu znovu. Čili v adventu bychom se měli víc než kdykoliv jindy zajímat o to, Pane, jak zpíváme v té písni, což kdyby přišel dnes? Zda by mě nalezl bdícího, zda by mě nalezl na té cestě, zda by mě našel jako dobrého správce té své milosti, kterou mi daroval. Je to příprava na příchod Pána Ježíše. No, s tím mají někdy lidé problém. S přítomností Boží. Kde je Bůh? To už se ptal žalmista, když se podíváme alespoň do dvou žalmů, do žalmu 42. do 7. verše. Vidíte to. Tady, do 11. verše, 42. žalm, 11. verš. Smrtelnou ranou mým kostem jsou protivníci, kteří mě tupí, když se mě každý den ptají, kde je tvůj Bůh. A v žalmu 115. žalmista prosí, ne nás, Hospodine, ne nás, ale svoje jméno oslav pro své milosrdenství a pro svou věrnost. Proč by měli pro národy říkat, kde je ten jejich Bůh?
Někdy si říkám, Pane, když tak lidé sledují ten můj život s tebou, nemusí si klást naprosto oprávněně tuto otázku, kde je Bůh, když ten člověk může žít tak, jak žije, když může si dovolit dělat to, co si dovoluje dělat. Je tu vůbec Bůh? Tento dopis nám říká, že je možná blíž, než si myslíme. 20. verš. Hle, stojím před dveřmi a tluču. Laodikea. Zbor, kterému bylo velmi slouženo. Když se podíváme totiž do dopisu Pavlova do Kolosis, do druhé kapitoly, tak tam čteme v prvém verši, rád bych, abyste věděli, jak těžký zápas tu podstupuji pro vás, pro laodicejské, i pro ty, kteří mě ani osobně neznají. A na konci tohoto dopisu Pavel vyřizuje pozdravy, pozdravujte bratry v Laodikeji, i nymfu a církev, která se zhromažďuje v jejím domě. Až tento list u vás přečtete, zařiďte, aby byl čten také v laodicejské církvi. A abyste vy četli list laodicejským. Co všechno Pán Bůh udělal v mém a v tvém životě? Kolik jsme už slyšeli jeho slova? Kolikrát se nás dotýkal svým svatým duchem, kolikrát nám sloužil nejrůznějším způsobem. Mně se moc líbilo, jak tady bratr Šanko Barkoci říkal o těch lidech, kteří vlastně mohou přivést člověka k Pánu Ježíši, aniž by to byli křesťané, aniž by to byli ti správní. A přece přivedli onu ženu Pánu Ježíši. Jaké otázky a jaké odpovědi navozuje náš život, můj život? Kde byl Bůh, když? To není nic nového a lidé si kladou dodnes tuto otázku. Kde je teď? A my čteme, že nečekaně blízko, stojím u tvých dveří a tluču. Jestliže někdo uslyší můj hlas, všimněte si, to už nejsou dva nebo tři. To už je jeden. To už není o zástupech. To je doslova o jedincích, kteří ještě využijí tu příležitost, aby mohli se setkat s živým Bohem, aby mohli s ním zasednout k jeho stolu. Moji drazí, byli bychom tu asi hrozně dlouho, kdybychom měli hovořit o tom, co všechno na tomto stole je, k čemu nás to vlastně Pán Ježíš Kristus zve, co nám prostírá, čím nás chce hostit. On nás, mě. To prvé, co tady člověka zarazí, je, že Bůh je ten, který je venku. My máme někdy takový pocit, že když jsme v církvi, tak jsme na místě, kde je to dobré. To špatné, všecko špatné je tam venku, v tom světě. Ale Pán Ježíš říká, ale tam stojím. Já nejsem uvnitř. My můžeme mít velmi pestrý a bohatý program uvnitř a Ježíš Kristus tam vůbec nemusí být. Stojí a říká, já jsem venku. To je krásné, jak se tam duchovně vyžíváte. Vzpomeňme na onoho farizea.
který se modlil v chrámě a říkal, Pane Bože, děkuju ti, že nejsem jako ostatní lidé. No, kéž bychom opravdu byli lidem zvláštním. Ale někdy vidíte takovou tu touhu přizpůsobit se, zas až tak moc nečinit, jenomže to nejde. Jestliže jsme v Kristu, tak budeme vždycky činit. Budeme vždycky ti, kteří budou pro ostatní nějakým způsobem nepřijatelní v něčem. Pán Ježíš říká, mně se protivili, i vám se budou protivit. Není služebník nad svého mistra. Jak to, že vy jste oblíbení a mnou pohrdají? Stojí venku. A my máme pocit vevnitř, že je všechno v pořádku, že toho děláme, Pane Bože, pro tebe tolik, postím se dvakrát do týdne, dávám desátky ze všeho, z máty, z kopru a já nevím z čeho všeho. A přece, když Pán Ježíš říká, kdo byl ospravedlněn, tak je to onen publikán, který stojí tam vzadu, bojí se jí pozvednout oči k nebi a říká, Bože, buď milostiv mě hříšnému. Pán Bůh se nedobývá nikam. On stojí a čeká. Kluče. On se nepovyšuje tak jako onen farizeus nad toho, který třeba dnes nepřišel, já jsem přišel. A ten tu není a tam ten tu není. Pán Ježíš tady přichází, aby hledal. Přichází, aby se dotloukl, aby konečně si uslyšel. Ale to je jenom prvá část uslyšet. Je úžasná milost, když člověk může uslyšet. Pravda, není to příjemné, protože uslyšíte pravdu o sobě samých. O tom, jak vás vnímá Pán Bůh. Ne lidé, ale Pán Bůh. Ale je to životně důležité, aby člověk uslyšel. Jenomže potom je třeba ještě také jít a otevřít. Nestačí jenom uslyšet. My někdy uslyšíme, ale neotevřeme. Necháme Pána Ježíše pořád stát vně. Aniž bychom si to uvědomili, jak vlastně klameme sami sebe, jak říká Boží slovo. Máme za to, že už jsme dosáhli, že už všechno je v pořádku a ono není, protože člověk neotevřel. A Pán Ježíš tady říká, jak se to pozná. Vím o tvých skutcích. Když jsem četl tohleto slovo z začátku, tak jsem tam vnímal, ano, vím o tom, co děláš, co neděláš, co jsi pokazil a tak dále a tak dále. Ale pak najednou jsem pochopil, že také Pán Ježíš může hovořit o něčem jiném. Já vím o těch dobrých skutcích, které jsem pro tebe a jenom pro tebe připravil, které nemůže dělat nikdo jiný, protože jsem je připravil jen a jen pro tebe. Já o nich vím, ale víš o nich ty? Když Pavel hovoří se svým duchovním synem Timotém, tak mu říká, nezanedbávej dar, který ti byl dán skrze vzkládání mých rukou. Na jiném místě Pavel zase napomíná
jiného z učedlníků, aby konal tu službu, která byla mu svěřena. Tak si vždycky říkám, pane, když se modlíme nad těmi, kteří vyznávají Pána Ježíše Krista ve křtu, když na ně klademe ruce, ví církev, jaká obdarování ti lidé dostávají? Vědí to oni? Vědí, za co jednou budou muset před Pánem vydávat počet, jestli věrně stáli v téhleté službě? Vím o tvých skutcích, nejsi studený ani horký, kéž bys byl studený nebo horký, ale že jsi vlažný, to je problém. My bychom mohli také říci lhostejný. Nebo bychom mohli říci tolerantní. Dnes se můžete setkat s nejrůznější tolerantností. Co všechno je dneska i v církvi tolerováno. Jako by se nic nedělo. Jako kdyby, pane Ježíši, ty jsi nikdy nic neřekl. Víte, jaká je to neúcta tolerance, jaká je neúcta vůči živému Bohu, vůči jeho slovu. Protože Pán Bůh, ten není vůbec tolerantní. Ten není vůbec lhostejný. Ten naopak má na všechno velmi jasný názor a říká, je třeba, aby byly věci správně pojmenovány, protože teprve ve chvíli, kdy je nazvete tím správným slovem, tak je poznáno, co to je. Jaká je to hrůza, anebo jaká je to sláva. A právě v takové té vlažnosti, v té tolerantnosti, v té lhostejnosti. Jo? V Izraeli byli lidé, kteří si mysleli, že toho pro Pána dělají dost. A přitom Pán Ježíš říká takové zvláštní slovo, když se podíváme do Matouše, tam v 11. kapitole můžeme Matouše číst od verše 10. To je ten, o němž je psáno, hle, já posílám posla před tvou tváří, aby ti připravil cestu. Amen, pravím vám, mezi těmi, kdo se narodili z ženy, nevystoupil nikdo větší než Jan Křtitel, avšak i ten nejmenší v království nebeském je větší než on. Ode dnu Jana Křtitele až dodnes království nebeské trpí násilí a násilníci po něm sahají, neboť všichni proroci i zákon prorokovali až do Jana a chcete-li to přijmout, on je Eliáš, který má přijít. Kdo má uši, slyš, co je mluveno. Čemu připodobním toto pokolení? Je jako děti, které sedí na tržišti a pokřikují na své druhy. Hráli jsme vám a vy jste netancovali. Naříkali jsme a vy jste nelomili rukama. Přišel Jan, nejedl, nepil a říkali je posedlí. Přišel syn člověka, jí a pije a říkají, hle, milovník hodů a pitek, přítel celníků a hříšníků. Tady máme nádherně vysvětleno, co to je horký a studený. Horkou vodou můžete si připravit čaj nebo kávu, můžete se zahřát. Studenou vodou můžete si připravit naopak osvěžující nápoj, ale vlažnou. Promiňte mi to, moje maminka vždycky ráno pila vlažnou vodu, aby mohla jít na záchod. K tomu je dobrá vlažná voda.
Pán Ježíš říká, já tě vyplivnu ze svých úst, je mi z toho na zvracení. Dnes můžeme vidět, že se bojíme krajnosti uskutečňovat Boží slovo skrze svůj život. Bojíme se stát na té Boží pravdě, aby se ten neurazil, aby tamten nějakým způsobem to nevnímal zle, aby ti lidé přece jenom mezi nás přišli. Nemůžeme být tak radikální, musíme být tolerantní. Dnes mně to připadá, že mnoho tolerujeme, protože chceme, aby mnoho bylo tolerováno mně. Toleruji, protože chci, já tě nechám žít a ty mě nech taky žít. Někdy můžeme vidět, že Jan nejedl, nepil a říkají, je posedlý. Pán Ježíš jedl a pil, pijan, milovník hodů, hříšníků. Hle, stojím u dveří a kluču. Jestliže kdo zaslechne můj hlas a otevře mi, vejdu k němu a budu s ním večeřet a on se mnou. Jak Pánu Bohu na mě záleží. Jak my jsme někdy netrpěliví, když Pán Bůh na naše modlitby hned neodpovídá tak, jak si představujeme. Ale jak dlouho on už stojí u mého srdce, ťuká, dává o sobě vědět, ale má ještě Pán vůbec v mém životě dveře, na které je možné zaťukat? Je mé svědomí ještě tak citlivé, že ten jeho prst vnímá? Někdy to vypadá, že jsme dveře zrušili a není už na co zaklepat. Je tu jedna taková šokující věc, kterou Pán Ježíš říká, já kárám a trestám ty, které miluji. Jak to máte zafixováno ve svých životech? Pane Bože, jsem hodný, tak přece proč jsem nějak káraný? Spíše by tam mělo být asi slovíčko kázň. Podrobuje řádu. Kázeň to je řád. A Pán Ježíš chce, aby se všechno v církvi podle jeho řádu dálo. Jan někdy už je, už se nehodí a Pán Ježíš se ještě nehodí. Spousta lidí dnes i v církvích našla takzvaně zlatou střední cestu. Ale Pán Ježíš říká, vyplivnu tě ze svých úst, to je hrozná věc. To znamená, že už mě nepřipomíná před tváří mého otce. Že už nemám přímluvce. Že už nemám to slovo, které by bylo slovem života.
Hle, stojím před dveřmi a tluču, zaslechne-li kdo můj hlas a otevře mi, vejdu k němu a budu s ním večeřet. My se těšíme na štědrovečerní večeři, že? Na to, kdy je rodina pohromadě. Chceme tam mít lidi, s kterými nám je dobře, na kterých nám záleží. A Pán Ježíš říká, já ti nabízím večeři, o které se ti ani nezdálo. Já budu s tebou a ty se mnou. Hle, stojím před dveřmi. Nevím, jestli máte zkušenost s promarněnou příležitostí. Jaká je to potom hrůza vnitru člověka, kdy má vědomí promarněné příležitosti. Něco, co už nejde stihnout. A Pán Bůh říká dnes večer, já ještě stojím u tvých dveří. Jestliže uslyšíš, otevřeš, tak zasedneme spolu k jednomu stolu. Ten náš církevní je někdy hrozně krátký. Nevejde se tam ten a onen a tamhle ten, ale Pán Ježíš říká, já tu stojím a mám pro tebe místo. Kéž bychom nepromarnili tu úžasnou chvíli na to znovu se setkat s ním a prožít, co to je, když můžete být ti, kteří zahřejí a ti, přes které Pán Bůh může osvěžit. Ne přes které vyvolá jenom vylučování. Amen.